povědám mu pokladny tamhle vpravo za rohem a normálně šprechtit česky. No, ve 14 poprvé se strejdou. Znal jsem i případy, které tady nemůžu zmiňovat. Čas jako říkám, že to je, kdyby mě pomalu spouštěli do rakve, že už se z toho nedá moc jako vystoupit. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím. Takhle mi přestalo být srdce. Takhle jsem zabral. Slyším, jak ty talíře se tam rozmrdali vzadu. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu a dnešním hostem bude pan Karel a jeho profese je kamionák. Takže uslyšíte dneska historky z jeho života, co tato práce ve skutečnosti obsahuje a zažívá při ní člověk. No já myslím, že se dozvíme i nějaké ty špeky ze silnice, které vám normální řidič jen tak neřekne. Takže za malou chvíli by se tady pan Karel měl objevit a myslím si, že dnešní podcast bude opravdu zajímavý. Tak, pan Karel už nám tady přijíždí. Schválně si všimněte, jak takovýto člověk, no to všechno poznáte pak až v rozhovoru. Nebudu, ještě vás lehce budu napínat. Dobrý den, pane Karle. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Na dobrou cestu. Jo, dobrý, cesta z Kolína byla dobrá. Jo, ještě myslím, že si s panem Karlem užijeme tak. Ještě něco, pane Karle, takhle úplně na úvod, co byste řekl, nebo... Tak jsem moc pak rád, až že ve jsem studiu. byl pozvaný do tohohle podcastu. Rád budu reprezentovat kamionáky, protože jsme klidní, rozumní a zodpovědní lidé. A děkuju za to. A naším dnešním hostem bude kamionák Karel Plachta. Dobrý den. Ještě jednou dobrý den, Karle. Dobrý den. Posaďte se u nás. Já vám tady s dovolením nabídnu ještě jednou. Ježišmarja, děkuju moc, děkuju. Děkuju. Prosím. Tak Karle, lidé, kteří samozřejmě nevědí, my jsme se seznámili, bylo to na benzínové pumpě a co já si pamatuju, tak jste tam měl docela fofr a technicky se vám to nějak nezdařilo, tak jenom na úvod, jestli byste mohl dopovědět, jak to pak dopadlo, jestli všechno... Určitě, tak tady to naše setkání, které proběhlo asi před 2 měsíci, tak to jsem měl zrovna, klasicky jsem se vracel z Francie, když jsme vezli nějaký vína, tam vozíme už co jde, z té automobilky, k tomu se asi dostaneme, každopádně na rozvadově mi volal šéf, že prostě musím koupit nějaký sprej, že musíme pak prosprejovat jako kola, že mechanik nic a že to prodávají na rozvadově. No tak jako mě to vůbec nehodilo, protože pauza byla až za 2 hodiny, jako kde udělám pak pauzu? Musím dělat pauzu. Každopádně jsem tam zastavil na tom rozvadově, vešel jsem dovnitř, nafta všechno dobrý, jako najít si tam místo, tam je to kasino, někde jsem slyšel, tam jsou takový samý hazardní hráči. Člověk má jako strach, jako ne takový jako v Calais, kde jsou ty uprchlíci, ale asi mi rozumíte, jako čeho se bojím. No nic, koupil jsem si sušenku a taky ten sprej vede 40, to je normálně šéf proplatí, ukážete Paragon. Každopádně jsem tam viděl najednou nějakého člověka, jo, vypadal jak nějaký Němec, úplně nevěděl, co dělá. To jste byl vy, Aleši. A já, protože nerad nechávám lidi ve štychu, tak za ním jdu, povědám, co se děje. A on, že neví, kde mají pokladny, tady na té velké benzínce. Tak já jsem tam nebyl samozřejmě poprvé, tak jsme se dali do řeči, že jo. A povědám mu pokladny tamhle vpravo za rohem a normálně šprechtit česky. Tady už v Česku, rozvadov, mluvte česky. Tak a... Ta zásilka, jestli jste ji pak v pořádku dovez, jak Jo, ty vína, no, to jsem odvez do Pardubic, ty vína, to tam, nevím, co tam s tím pracoval, my z té Francie vozíme vlastně cokoliv, co jde, jo, tam autodíly, zpátky, cokoliv. Zásilka byla dovezena v pohodě, no, jako vrátil jsem se domů až někdy v 1, ale to bylo proto, že byly kolony klasicky, že jo, pátek večer, a že tam byly nějaký nehody, no, smrťák. Ale no, ten spray to si pak vyřešil nějaký mechanik, no, ale celkem mě nasrali. Tak pane Karle, já jsem se dočetl, vy už jste 7 let profesionálně v kamionu, jako jsem tady zmínil, tak já bych se chtěl samozřejmě chronologicky podívat na ty vaše začátky. Jasný. Tak jaký byly vlastně vaše první zkušenosti se řízením, kdy jste usedl za volant a jak se vlastně ta vaše dráha kamionáka jako zpočátku rozrůstala? No, tady bych
bych vás asi opravil, že profesně v kamionu jsem teprve 5. rokem, protože až jako od 21 se dá to profesně řídit, to jste se asi dočetl o tom, že jsem vozil pro nějaký ty maloobchodní řetězce v Avia 31. No úplně poprvé, když jsem usedl do kabiny, my máme pro kabinu různý názvy jako brloch, nebo třeba kremační místnost, ale to je spíš pro ty starší čerty, kterým tam smrdí, já jsem jako ještě mladý. No, ve 14 poprvé se Strejdou jsme jeli. No, on Strejda, ještě mu země lehká, Strejda vozil velký kamiony až do Anglie přes Calais, ale ty mu fakt dali tu uprchlíci a do toho bych se teďka asi nerad pouštěl. Když mi bylo 14, tak normálně mi narozený nám řekl, hele, já bych chtěl ukázat takovou práci, rodiče jsou s tím v pohodě, udělali bychom si spolu výlet, Strejda výlet a dojeli bychom do Anglie a já bych tam prostě ukázal, jak to chodí, no já ho měl rád, no. Takže Strejda vám dal tu první možnost. Já jsem už i předtím se zajímal o tyhle stroje, my jsme taková průmyslová rodina, otec dělá nějaký soustruh vlaků, takže ten si vždycky dokázal poradit, nebyl to nějaký ten kapesníček z kanceláře, ten prostě, když se rozbila žárovka, tak prostě přines takhle SK pásku, kleště, přestřih kabely, zalepil a svítilo se. Jo, dneska jsou ty lidi takový, že si na všechno volají opraváře, stojí to 1000. My to měli zapade. No. Nevím, jestli nám neutek z té otázky. No, já jsem vás právě chtěl trošičku navrátit, tak jaký byly ty vaše úplně ty začátky, co jste vozil jako poprvé a jaký byly vlastně ty první pocity to za bylo volantem? punkový. Co to ve vás vyvolávalo? Tak já jsem samozřejmě nejdřív měl jako řidičák na auto, ale jako, že tak známe to, jezdil jsem po polích, že s otcem a tak. Každopádně na tu Avia 31, kterou jsem začal řídit, to jsem si dělal nástavbu tehdy ekonomickou, jinak jsem vyučený truhlář, ale z toho vím, mě to vůbec nebavilo. No, jsem vždycky chtěl dělat jako zemědělství, ale rodiče byli proti, takže jsem šel na truhláře a potom ta ekonomická nástavba, bych trochu rozuměl penězům a ne, že by mě tam v té škole moc naučili. Jo. Každopádně, jaká byla ta otázka, první zážitek z kamionu? No to, nevím, jestli to je nazvat kamion jako 3tunová Avia 31, takový velký hrb, modrá, prostě stará, jezdilo to ještě v 80kách. Co já jsem teďka vést, člověk by si řekl, že se bude pamatovat tady tyhle ty první zážitky. No já jsem vlastně nějakým starším mazákem, že jo, poprvé vás do toho nepustí samotného, ještě jako 18letý boreček si o sobě myslí. Taky se mi to vymstilo párkrát. A já myslím, že jsme vezli nějaký talíře tehdy, no. Talíře pro jeden nejmenovaný obchodní řetězec malinký. Převáželi jsme to z mýho rodného Kolína do Olomouce. Asi do Olomouce. Jako cesta v pohodě, no, a tak jede to 80, takže jako na dálnici jsme si s tím netroufli, když bychom asi mohli, ale neměl s tím ten kolega dobrou zkušenost, takže jeli jsme po různých, no, navíc dálniční známka. Jsme jeli po různých okreskách, no, takže jako nic se naštěstí nerozbilo z těch talířů, jako, že to hopalo. Ale vy jste třeba už tady zmínil, že nějaké věci se občas jako nepovedou. V těch začátcích, než jste se dostal na tu svoji současnou profesionalitu, tak nějaký prostě, když to řeknu, tak jako fuck upy nebo věci, co se prostě nepovedou, ale patří to k tomu a teď se bavíte o tom, než jsem si udělal profesák a začal jezdit s kamionem, plně jako v těch 21. No to víte, že toho bylo hodně. Já myslím, že jsme ty talíře vozili častějc, no. Že jo, mladý blbeček, v 19, první zima moje, to už mě pustili samotného. Byly nějaký zimní prázdniny v té škole. A no, bylo to namrzlý, tak jedu, přiblížil jsem se do táčky 60, no, mi začal ujíždět prdel, tak jsem se šláp spojku. Takhle jsem zabral, no, slyším, jak ty talíře se tam rozmrdali vzadu. Můžu mluvit prostě? Nebo tak? V rámci možností, jo, ale... Tak promiňte, ty talíře se trochu rozbily. A ne jako celá zásilka, no. Takhle mi přestalo být srdce. Takhle. Protože jsem si řekl, no ty vole, tak já tady vezu talíř za 200 000, ale já tam rozbiju, nevím, za 30 000, no tak pak se zjistil naštěstí, že tam jako, že to úplně nebyla moje vina, protože jeden ten paleťák, co mi řekl, že to připevní, jak to připevnil blbě a takhle stoch
talířů asi za 4000, spad prostě a rozsekal se. To je jeden fuck up, no. Měl jsem nějaký autonehody a člověk zažije všechno na kamionce. Jo, nevím úplně, jestli můžu všechno říkat, jako, nevím, jestli chci říkat, jako úplně všechno. No. Tak samozřejmě budeme rádi, když poodhalíte něco No. trochu. Tak já doufám, že se na to nekouká máma, táta, no. No ne, tak na Vánoce 23, možná jste to někdy zažil. No prostě v Německu Karlsruhe, odpočívárna, bylo mi smutno, tak jsem zvedl telefon, zavolal jsem, no a já to, jak to říkám všem, prostě lehká děva, lehká kabina. I to patří. Ta k životu peněženka, kamioňáka. ta peněženka byla lehčí úplně celá i s dokladem. No. Takže pak samozřejmě velká hanba. Šéfovi jsem řekl pravdu. Pardon, kvůli zvuku. Ježíš, promiňte. Pardon. No a když jste teda pak už, to jsou teda nějaké ty nepříjemnosti, které k tomu patří, a když jste se pak teda dostal, už jste věděl, že to je ta dráha, které se chcete jako věnovat a že prostě Jo. kariérně, profesně tomuhle, tak jste se pak v 21 hned, jak to bylo možné. Tak víte co, člověk už 2,5 roku jezdil, slyšel ty příběhy těch starších mazáků a on to není tak jakože byl to takový dětský sen trošku, no, od toho strejdy, že člověk vidí jenom to dobrý, jak člověk jezdí ve velkém autě, já vždycky chtěl jezdit ve velkém autě. Je to taková láska, no, když člověk vidí ty vzduchové hadice, všechno se tak jako tlakuje, ohejba, je to takový dlouhý a pak jako si uvědomí, že veze ten náklad za spoustu stovek tisíc, má velkou zodpovědnost a bez kamionáků by nefungovalo nic na tomhle světě. Kdo doveze? Jídlo do obchodu, součástky, zdravotnické potřeby. My to dovezeme. Máte rozhodně velkou zásluhu. Co byste řekl, když dneska někdo přemýšlí nad dráhou se vydat třeba i kamionákem? Co jsou takové ty první věci po tom týdnu, co si člověk jako uvědomí, který ho zpočátku vůbec nenapadne? Nevím, jestli víte, jaký to je stát se kamionákem, ale není to tak, jakože dneska se rozhodnu a za týden jedu, jo. Možná si můžete takhle na tom Voltu, Boltu, Coltu, nebo jak se to jmenuje, vozit nějaké jako jídlo, ale kamionka je něco jiného. My se žijeme, no to nic. A vlastně ten profesák stojí nějaký desítky tisíc, já už jsem to dělal, že jo, před těma 6-7 let zpátky, takže úplně nevím, jak je to dneska, ale typoval bych, že když se chcete stát kamionákem, takže to budou velký peníze, dejme tomu víc než 100 tisíc, 150 tisíc. Takže to je první věc, finanční břemeno. To není jen tak, že jako jsou to velký lidi, promiňte, jsou to velký peníze, že si to lidi dobře rozmyslete, než se upíšete někam, že budete platit. A co mám do čeho bych osobně já nikdy nešel, je, když mám nějaká firma, jo, promiňte, když mám já to mám emoce, protože mám kamaráda, když vám nějaká firma nabídne, že vám zaplatí, že budete jezdit a vy se jim upíšete, tak to bych nedělal. Našetřete si na to, máte čas. Já říkám, že na kamionku může jít člověk i v 50, kdyby vám tady neklaplo. Dá se všecko zařídit. Třeba jednou se potkáme na silnici spolu. Doufám, že jen v dobrém. Samozřejmě. Ano. Pardon. Co mám tu rýmu z toho těch, prostě v tom Karlsruhe, no, na těch záchodcích. A abychom to takhle neodbíhali, Ano. tak jak jste si třeba vy našetřil na ty peníze, na tu první počáteční velkou investici, když si člověk vstoupí do tohohle oboru? No, tak něco bylo od rodičů, jo, jako hlavně já jsem tahal už. To nebylo teda tahání, jo, bylo to jako vození na zádech těch talířů blbejch a všemožných jako houbiček a co nám zrovna dali. Tak jsem dostával nějaký peníze z toho, no, tak jako že základ, jak to není, jako tady dostanete, já nevím, jestli tomu říkat, nebo jako asi jo, dostanete 25, 30, jste rádi, jako, že vám zbyde prostě na jídlo. Dostáváte si od šéfa nějaký diety, abyste měli jako z čeho jíst v tom zahraničí a tak, ale
Je to prostě pro peníze, ty časy, kdy jste měli 100 000 měsíčně, ty jsou dávno pryč. Jo, to jsem já slyšel jako od těch starých mazáků, a o řidiče se dneska nikdo nezajímá. Každý ho potřebuje na jednu stranu, je nás málo a chovají se k nám jako k hadru. Ještě nějaký další věci, co bych se třeba zmínil, že ten první týdny, měsíce, co člověk se teda zmínil, to finanční břemeno, nějaký další věci, na který člověk pak přijde, který zpočátku třeba vůbec nejsou vidět, nebo si pak uvědomí. No, tak toho je strašně moc, co ty lidi nevidí, jo. Tak člověk přestane nadávat na kamiony v první řadě, jo. Řidiči osobních aut vůbec neví, jako, že my si vezeme 40 tun a to nejde zastavit na metru. Když nám tam házejí prostě ty myšky před ten kamion, to mě opravdu jako dokáže víc míry, že křičím. Křičím za tím volantem. Je tam všechno, člověk se učí časem, poznává příběhy, zná lidi, kteří takhle v tom zaučili třeba za 200, zjistili, že to prostě pro ně není. No a takhle šli s dluhem dál, šli dělat někam třeba, nevím, za kasu nebo nějaký stroj a to je úplně v pohodě, ale není to jednoduchá práce, není to jenom o tom, že jako poznáváte svět, ne, pořád stres, dispečer na vás doráží. To hlavně o tom stresu, no, tak snažím se udržet nějaký zdravý životní styl, no, že jako třeba jenom 2 kafe denně, no. Nevím, jestli to je to, co jste chtěl slyšet. Co třeba na to říkala zpočátku rodina? Vy jste tady říkal, že strejda u vás v rodině řídil a jak na to reagovali? Brali to jako optimistickou zprávu nebo se zalekli? Tak jako ona ta moje budoucnost nebyla moc zářná, protože já jsem na tu školu nikdy nebyl a já jsem si řekl, když už nějakou práci, tak něco zajímavého, nechci pořád jenom sedět někde zavřený na jednom místě. No. A tak jsem si řekl, že ten kamion je vlastně, jo, já strašně rád trhám, ale jako trhám věci, protože v kabině, co není připevněný, to letí. No a oni reagovali pozitivně, oni dovolili toho strejdu v těch 14, aby mě vzal do té Anglie, tam, jo, hello, jsem si procvičil angličtinu. A vždycky to podporovali, no, jsou rádi, že jsem se našel dobrou práci, placenou a podle mě řidič si najde jako vždycky nějaký job, no, jako jak se říká o těch samořídících autách, tak nevím, snad ne. Pozitivní. Ale už nějakou dobu na silnici jste. Co byly nějaký vaše nejsilnější momenty, co jste na silnici nebo i minulý během? No tak jako, to bylo, jak mi ta rajda vybrala šrajtofly, ale jako to jsem teda zuřil, to byla noc, tak jsem tam šel do sněhu, tam jako jsem říkal jako, kdo viděl, to bylo, nevím, kde to bylo přesně, ale jsem chodil za těma řidičama, jestli taky u nich nebyla, jo, tak jsem říkal, si dávají pozor, jo, jsem volal policajty, všechno, tak se mi akorát vysmáli. Aspoň, že mi nevzala zboží, že jo. Jsem vlastně nějaký, nevím co. Zážitky, no tak jednou jsem zastavil auto nehody. Užíval jsem pána, 56 let. Dostal infarkt za volantem a sjel do příkopu. No, tak jsem ho zachránil. Teda pak asi za rok se dozvěděl, že umřel zase na infarkt, ale to je život, no. A jinak jako pořád člověk jako dupne na brzdu, takhle to s ním hodí, jo, jako párkrát jsem to i obřel, mě šéf seřval teda jako, ale no a jak mi půjčí prostě DAFa, no já mám DAFa, jezdím nejlepším DAFem, miluji ho, to má zlatíčko, no, já se zamyslím nad těma zážitkama, no, jako hnusný, hezký, jo, jako občas jo, hezký, když někomu pomůžete na parkovišti nějakým mladému klukovi zaparkovat, nebo když pomůže někdo vám, no. A jinak je to spíš jako o tom stresu, no. Ale pak jedu jako třeba v Alpách, někdy vidím vycházet to slunce, takhle cítím, jak vrčí ten volant. A opět si říkám, jo, vybral jsi dobře, jako tohle je dobrý povolání, není to tak špatný. Ještě než se profesně posuneme, tak jsme tady zmínili nějaké ty hezké zážitky ze začátku, nebo klidně i teď, co je takové to, co vám vrací tu energii vždycky usednout do té kabiny, do té, jak jste řekl,
no to radši nebudu zmiňovat ten narrativ, ale zkrátka, když usednete znovu za volant, a co jsou ty pozitivní aspekty, které vás tam stále vrací? Peníze. Jako účtenky se Především platit moc. musí. No jak říkám, člověkovi hodně opadne ty věci. Já se mluvám, že mi tolik nejde to mluvení, já se živím prací, ne řečma. Jo. Mám to rád, no, to ježdění. To tahání, člověk si tak jako zvyká, že jo, no tak občas jako říkám, že to je, kdyby mě pomalu spouštěli do rakve, že už se z toho nedá moc jako vystoupit. A tak já věřím, že bych si nějakou práci našel, že kdybych chtěl skončit, tak skončím jako. A jinak jako, no jako přemýšlel jsem, že půjdu na vnitro, že už nemám na to MKDčko a pořád Německo, Francie, Česko. A když mě pošle do Polska šéf, tak jako super, tak jako dobrý den, pane. Pán, tam vykají všichni a tak. Jste v pohodě, tak jsou bratři, Poláci. Rutina, člověk musí vydělávat, člověk se musí zaopatřit a dělat něco pořádného. Pořádnou chlapskou práci. A vy jste to teda i teď během té řeči nakous. A já bych se vás chtěl zeptat, když jste pak přešel z té vnitrostátní na tu mezinárodní. Co vás k tomu vedlo, že jste chtěl za hranice a... Peníze. Každopádně, že jo, do těch 21, ve 20 jsem udělal tu školu. Definitivně, tak jsem jezdil jenom vnitro s těma talířema, pak už jako po republice, klidně jako Praha, Ostrava jsem si zajel. Ale pak přišly ty velký stroje, tak první 2 roky na vnitru, že jsem vozil, pro Lidl jsem vozil, zásoby mezi skladama. No ale pak tam se mi nelíbily ty podmínky, dostal jsem nabídku od svého současného šéfa, že hledají řidiče, že by mi dali DAF XG 480T, nový kamion úplně jako dobrá smlouva, nějaký nástupní bonus. Nebudu říkat, kolik to bylo, ale jako pěkný penízky. Tak jsem si řekl, dobře, zkusíme to, tak tam jsem že asi 3 měsíce jezdil vevnitř a pak mi řekl, hele jako Karle, nechtěl by si zkusit jako vyjet ven? Říkám, jo, tak mi řekl, že jako dostanu víc. Říkám jako, asi by se mi to líbilo, protože žádný závazky nemám. To zkusím, že jo, já jsem ve dvojce, znamená s kolegou, že jo, sám bych si to nevajist na poprvé. No, to jsme jeli. Nejdřív jsme jeli jako do zahraničí na Slovensko, nějaký ty autodíly, my vážíme jako autodíly pro různé firmy. No a postupně se to nějak jako spojovalo Německo, Francie, pak i sám. No. A nějaký ty první momenty, když člověk najednou ukusí zahraniční dopravu, vidí nějaký zajímavý No, takhle. cestou. Člověk začne být mnohem víc vděčný za to, co tady v Česku máme. Lidi pořád nadávají na Česko, jaký jsou Češi hrozný řidiči, ale ve Francii, když jede sanitka, tak to aby si ten nemocnej pomohl sám. Což vůbec neudhejbají ty lidi. Jo, já s tím kabelem tam točím a hnedka se pozná, kdo je Čech. Nebo Slovák. Jo, Angličan ten točí doleva. Jo, blbej vtip, já a jinak, to jako pořád jedete po dálnici, no, tak co vám budu povídat, člověk zkrátí čas leda s čím, jako. Znal jsem i případy, které tady nemůžu zmiňovat. Já to dělám podcastama a knihama, jako audioknihy. Jo, Kmotra jsem slyšel 3krát. A to se možná dostáváme, když opustíme na chvilku ten pracovní život, i k vašim koníčkům, které jsou taky velmi zajímavé, tak kdybyste nám o nich mohl něco povyprávět. Moje koníčky. No tak můj koníček byl dlouhou dobu můj pes. Alžír mu říkám, nebo jsme mu říkali s rodičema, než jako ve 20. A když mě bylo 20, jemu bylo 16. Jsme spolu vyrůstali. Jo, tak to jsem si pak dal asi 2 měsíce směn, jakože musel ten žal zajezdit. No. Kamion si děláme často, když se něco v životě stane, tak ujíždíme před svýma problémama. No. Je to blbý, je to tak, sednem za kamion, je to takový únik před tím naším životem.
Takže pejskaření byl můj velký koníček, potom já jsem byl, nebo jsem vášnivý houbař. Vášnivý houbař. A v neposlední řadě rybaření. Jsou tak jako moje hlavní koníčky. No a na procházky chodím rád, že to je jako zdravý. Když člověk celý den sedí v tom kamionu, tak jako pak se zajít na nějakou krásnou 5-6 hodinovou procházku. Jako, jo, to je dobrý. Třeba jenom ještě poslední otázka na odbočení. Jak jste přišel vůbec na to, že houbaření je taky jedno z vašich zálib? No, když jsem byl malý, tak jsme sbírali různé houby. Mě to vždycky bavilo se podívat na to, jako takhle ošáhat ten hřib, jako hladit, vytrhnout, podívat se ze zadu a jako, jo, pak to hodit na pekáč a osmažit. No, a chutnaly mi houby vždycky. Tak jsem si řekl, budu houbař. A mám to jako koníčka, jsem četl nějaký knížky o houbách. Houba latinsky, myslím, fungují. A pak, když se zase vrátím k tahání, No. když jste začal tu mezinárodní dopravu, ale to MKDčko. pravděpodobně už začali tady v Čechách. Jaký to je ten čas mimo domov, mimo nějaký zázemí, kdy se vaším hlavním místem života stane vlastně ta kabina toho traku? A třeba jak to pak poznamenalo váš osobní život a vaše vztahy? Jo. Děkuji, že se ptáte. Může byste se ptát ještě jedno a to zapomněl. Vlastně daleko více to hádám pak asi projevilo na té mezinárodní dopravě. Jak vám to pak ten čas? Jo, no tak vezme vám to všechno. Všechno. Je to vždycky kompromis mezi jako chechtáky. Jo, buď se budete smát jako v peněžence nebo na puse. Tak já jsem si řekl, jo, za peníze si člověk štěstí koupí. No, tak jsem si koupil nějaký jako lepší bagety, než který jsem si koupil předtím na benzínce, ale jako, nevím, no, jsem četl jako takovou knížku, jmenuje se to Myslí ke štěstí. A to myslím, že mi dalo mnohem víc, ale no, měl jsem v té době přítelkyni, každopádně, že jo, nám nekecají všechno, jo, budu s tebou, na měsíc odjedete a ukáže se, kdo je zač. No, jo, já to znám z domova, tak, že jo, otec taky, když dělal ty směny dlouhý, tak občas ho zavolali třeba do Poruby, tam odjel na 2 týdny, takže já jsem zvyklý, jako, že takhle se odjede a nic se neděje. Takže vztahy to poznamenalo, no. Váš otec byl teda taky kamionák? Ne, ten dělá pořád, pracuje, Jo. dělá různý jako součástky, soustroje pro vlaky a on tam byl takový dobrý, že zavolali, že jako hele, potřeboval bychom tě v Porubě, můžeš tam zajet. Jo, měl jsem narozeniny, bylo mu to jedno, jel si do Poruby. Já bych možná takovou pro naše diváky takový malý špek. Já jsem se ptal vašich kolegů, abych taky abych si udělal i odjenut nějakou rešerši. A zjistil jsem teda, že patříte k jedním z těch jako rychlejších, kteří dokážou jako zásilky doručit, co vás jako velmi šlechtí, ale na čem se jako všichni shodovali, že je vaše velká specifičnost, že máte vždycky před rozjezdem váš slavný rituál, tak jestli byste ho... Já vím, že trošku stydím, já jsem nikdy nechodil nikam, ale já si vždycky, to dělal totiž ten jeden kolega, který čemu země lehká, zajel prostě takhle si můžu. Přímo do sloupu, jakože na mostě, nebo v tunelu. Jak říkáme na Dajánu. No. Tak ten si vždycky před cestou zpíval. Já to dělám taky, že se takhle chytnu volantu. Takhle si jako poskočím, ať to hezky zpívá, říkám. Cesty toulaví, já vím, že se vás už nikdy nezbavím. S kamarády vám večer písní vyprávím.
Jo, jak já mám rád ty cesty toulavý. Jo, takže takhle si udělám svůj rituál a pak cítím, že je to dobrý. A opravdu, ať je mu země lehká. Jak jsme tě rádi, kolego. Měli. Přišli jsme ti na pohřeb. Ještě nejste, netvrdil bych, že jste v tomto oboru ještě tolik let, ale pociťujete sám třeba nějakou změnu na silnicích nebo v myslích kamionáků? To rok od roku horší. Za mých mladých let, když jsem nastupoval, tak ty lidi k sobě měli ještě nějakou jako čest a morálku, jo, to bylo, no jako, jak se to vezme, no já jsem jako, to bylo za tom covidu a to si lidi pomáhali. Dneska každý jede sám na sebe, hlavně aby si vydělal a nějaká řidičská čest, o tom už dneska asi nemůže být moc řeč. Samozřejmě záleží, jaká která firma, u nás je to ještě jako docela dobrý, že si nepodrážíme nohy, jo, ale jako znám příběhy. Kdy takhle kolega jako druhý mu podrazil nohy, aby získal ten jeho kamčák. Co je normální, prostě někomu dávat projímadlo do pití. To není normální. No. Taky z toho měl jako nějaký průser. Ten, jako, já si z toho nechci dělat srandu, ale jako byl z toho průser, no. Ježiš, já to mluvil prostě, promiň. Tohle se třeba vás nejvíc na silnici vytáčí, když jezdíte? Otáčkoměr. No promiňte, blbej vtip. Mě nejvíc vytáčí parkoviště. Protože jako my si musíme teda dělat pauzu každý 4,5 hodiny. A jako kde máš, jako člověk to musí mít naplánovaný, já si připadám jak nějaká víla bystrouška, že takhle běhám pořád jako s notýskem, takhle si jako píšu, kde zastavím a všechno. A člověk jede někde kolona a jako co budete dělat? Vy prostě musíte, tam máte počítač, doděláte kartu, tachograf a vy prostě musíte prokázat pauzu, to není jako před 20-30 lety, že se tam ty starý mazáci jako dali nějak magnet a prostě to šlo, ne, mě zabásnou. Mě prostě zabásnou, jestli si neudělal tu pauzu. Co mám jako dělat? Jako si tam zastavím někde na okraji. No, pak se mnou přijou policajti říkají. Vy nám tady stojíte na okraji. Říkám, no stojím, no, tak co mám dělat, jako mám jet? No to nemůžete, říkám, mám jet? Mám jet? A říká, benzína je 5 km daleko, říkám, za 5 km. Budu takhle klepetá, kdybych jel bez pauzy. Klepetá, nepodívám se, sluneční světlo uvidím až za 3 roky. Že ty parkoviště jsou blbý a to se pořád mluví, jak jsou dobrý, ne, tam plno všude. Hlavně pro nás, co jako chtějí odpočívat v noci. Jako tak, jako jedete přes den, odpočíváte v noci, že jo. Tak v noci chtějí všichni spát. No a nějaká ta řidičská slušnost, no. Tak když se jede, někdo se nám tam lepí, ještě nadávají na kamionáky, byl bych rád, kdyby si to povolání vážili ty lidi. Aby jsme byli trochu současní, Karle, tak samozřejmě věc, o které se mluví a propisuje se právě do všech profesí, Ano. tak je nějaká umělá inteligence, autonomní řízení, nebo pak už lehce starší, ale elektromobily, třeba nějaké elektrotraky. Dotklo se i vás nějak? Tady to vidíte v tom nějaký Tak já vždycky říkám, že, nějaký význam? že každý automobil je elektromobil, jo, protože v něm jako svítí světla, tak je tam ta elektřina. Jo. Ty umělé inteligenci, tak jako taky to občas použiju, jo. Třeba aby mi to našlo nějakou lepší cestu, nebo když s kolegama řešíme nějaký ty naše srandičky. Ale jinak, že by to za mě řídilo ten kamion, no to si nemyslím, že by jako ta inteligence řídila kamion. Jako, mi řekněte, dobrý, budete mít samořídící auto. Teďka se vám jako jako střelí vám, prdne vám guma, jako někde na dálnici, co jako to se neopraví samo, jako potřebujete člověka, ten člověk musí být, aby zakultoval náklad, dohlížel, volal se šéfem, podporoval kolegy, udržoval pořádek na silnicích. Neudělá žádná inteligence. Tady je inteligence. Mezi volantem a sedačkou. Tam je ta inteligence. Ještě něco. Karle, teď poslední 2 roky už jezdíte stále tu mezinárodní dopravu, už máte nějaké své trasy, s nějakou pracovní zkušenost. Jak to vidíte do budoucna? Stále budete v těchto kolejích a nebo... Jak říkám, budoucnost je nejistá.
Jo, nikdo neví, jestli na nás někdo jako nezaútočí, nějaký stát blízko, jako, jo, mluví se o tom, že se tady všechno rozpadne, že Evropská unie se rozpadne, Česko se rozpadne, můj dům se rozpadne, jo. Takže nevím, jo, tak jako zkouším, takhle nějaký věci zkouším, říkat je nemůžu, protože to není vhodný, ale jako asi budu jezdit dál, nevím moc, co bych dělal, jako i když si občas říkám, že už s tím skončím, že nikdy do té kabiny nesednu, tak potom tam zase sedím. Řeknu si, no, jdem tahat. Ty rána stojí za prd. Teda jako mám i lepší slovo, ale snažím se být slušnej. Karle, doporučil byste i v dnešní době lidem se vydat na dráhu kamioňáka? Co si od toho slibujou? Zážitky a nějaké aspoň základní peníze. Tak to dostanete. Minimální mzdu, smradlavý hajzly a stresu takovýho, že vám naběhne žilka, kterou už nezamáčknete. Tak jestli hledáte tohle, tak pojďte na kamionku za mnou. Ale jako jestli vám jde o ty prachy, tak možná bych šel prodávat vysavače radši. Peníze ne, jako jestli, to musíte opravdu milovat ten kamion, jo, to nechci dělat depresivně, ale musíte to milovat, bez toho nejde. Můžete řídit autobusy, jestli chcete velký jako auta, to je taky dobrý, nebo vlak, ale to já nemám, bych řídil jako vlak, no. To už jako lidi, já nechci vozit lidi, nechci mít tu zodpovědnost za to, že něco podělám a najednou umřou lidi. Dámy a pánové, Karel Plachta, děkuji vám za dnešní rozhovor. Ještě bude pokračovat další otázky od našich předplatitelů. Věřím, že si placený obsah také velice užíváte a kdybyste chtěli tedy jednu z výhod psát otázky, ale slyšet pak i odpovědi a trochu ještě zapeklitější otázky, tady například na pana Karla, tak běžte na naše Hero Hero. Já vám děkuji za vaši dnešní pozornost, věřím, že jste si podcast užili a my se uvidíme u nějaké další zajímavé profese, která pod pokličkou nabízí daleko víc, než je na první pohled zřejmé. Naschledanou. Naschle a děkuji vám, šéfe, že jste mi dovolil sem jít. Tak děkuji, Karle. Dáme si teď takovou